Oh yeah, put it in his mouth. Oh god. Oh god, oh god. Push it out. Yeah. Okay, okay. And dostávám chutě. Dostávám chutě. Oh yeah. Dostávám chutě. Ráno a večer, kdybych to neměl, tak bych snad brečel. Yo, dostávám chutě, pojď se mnou miláčku, do koupelny zvu tě, vyplivni tu žvíkačku. Otevři ústa, mírně si poklekni, přimouři si oči, naposled nadechni. Nástroj je vlhký, zdá se být připraven, zvláštně je upraven, krátkými pohyby dovnitř a ven, uvolní krk, je to jako sen. Lepkavou hmotou plní se hrdlo, radši to vyplivni, ty moje trdlo. Opláchnu nástroj, utřu si hubu, taky tě vzrušuje čištění zubů. Dostávám chutě, ráno a večer, kdybych to neměl, tak bych snad brečel. Není to povinnost, je to spíš nutnost. Čištění zubů má svoji svůdnost. Hygiena je základ každýho dne. A z takovýho úsměhu je mi fakt zlé. Blackfish, srpen 2012. Nový CD, jednokřídlý anděl. Wow. Máš se na co těšit. A nezapomeň si čistit zuby. Kámo.